To je v prdeli. Kdybych vykouřila Trumpa, tak se tady nemusím srát na $100. Já bych s tím nezačínala. Dělám to od svých 16 let a podívejte se, jak jsem dopadla. Není to žádný med. Prosím tě, co si stěžuješ? Některý lidi jsou i na 100 koruně a to je hnus. Chtěla bych vidět tebe. Mám úplně rozjebanou nosní přepážku z toho, jak mě tady v Mexiku každý roluje. No. To jsou zase rozhovory o hovně. Buďte rádi, že jste si prokouřili aspoň sem. Jako vaše starosti bych chtěla mít. Já si jednou zapíchám a rovnou chcípnu. Hele, buď ráda, že se upícháš k smrti. Já jsem teď u Putina a ten píchá jde tak do Američanů. A Putin je kdo? Já si pamatuju jedině Puškina, a když jsem recitovala z jeho sbírky básní. Tak to se poseru. Ty jsi Božena Němcová? Já bych se ještě celou dobu bavit s Lincolnem. Hovno Němcová. Já jsem Usama bin Laden, akorát jsem byl v přestrojení. To je celá fraška. Na to sere bílej tesák, kdo jsi. Důležitý je, kde jsi. Já díky světové krizi půjdu tak do prdele. Do prdele? Ale tam já jsem si myslela, že už přece dávno všichni jsme. No tak to je pěkně v prdeli. To jsem v prdeli, že jo? Já mám v prdeli život, v prdeli mládí a ještě se dozvím, že v té prdeli i nakonec chcípnu. Ty vole, já když se vidím, že se z toho jeden posel. Asi se pobleju. Do prdele, a jo. Já taky vypadám jak jedna velká prdel. Tohle není prdel. Do prdele. Já si myslím, že bych měla vypadnout z té $100. Že když budu na koruně, bude to vypadat líp. Běž do prdele s korunou. Ty jste jde tak, každý strčil jde tak do prdele. Podívej se na takovou libru. Kráva, taky si myslá Bůh ví, co není. A kde je? V prdeli. A co z ní je? Hovno. Hele, mám takovou osobní otázku. Nemáš nějaký peníze? Ty vole, ségra nemám. Já jsem teď úplně v prdeli. No tak teď jsme teda v prdeli. Když si všem vykvákala, že si moje ségra. Se z tebe poseru. No, tak teď je to teprve v prdeli. Protože si myslím, že po tomhle půjdeme do prdele obě dvě. Už jste jako skončili, vy dvě $100 krávy. Já jenže venku čeká nějaký frajer a mává tam tisícovkou. Máš smůlu. Ten tam čeká na mě. Takže si nezapícháš. Konec diskuze, děvčata. Namažeme si držky a jdeme do práce.